designování a nějakých příprav a všechno, ale vidím to tak, že třeba, nevím, říjen, listopad, bude dobrý, no? Tak by mohl být nová kolekce na vás. Tetování mám teď už 4, mám ten kroužek na prstu, mám takový 2 šipky na kotníku, na ruce mám znamení býka, teď mám tady ten nápis a postupně bych chtěl udělat celý rukáv na obou rukách. YouTube začnu natáčet, vím, že to říkám dlouho, ale fakt se to blíží, jenom já bych chtěl prostě jenom já chci prostě nějaký zázemí a moje zázemí bude, až budu vyhledat, než jsem, což je už nikdy taky blízký dob. Ne, je to složitý, ale bude to. Moje vysněný auto, já jsem jako na Bavoráku, mám rád BMW, takže moje vysněný auto je BMW M8, ale když si na něj nešetřím, tak vyjdou určitě nějaký jiný, který jako budu chtít. A máš jezdí na kole. Ale původně chtěli studovat. Původně jsem chtěl studovat medicínu na chirurga, ale to bych se musel učit a to mě nebaví. Takže jsem si říkal konzervatoř, ale od toho nějak sešlo a skončil jsem na managementu a produkci. To jsem si říkal, takže nějaký jako velký úplně zatím neplánuju, ale na druhou stranu si říkám, že se kvůli tomu nechci úplně omezovat a že není zas takovej problém to tetování zamakeupovat nebo ho nějak zakrejit a většinou mám na místě, kde prostě jako anglicky, německy řeknu něco o své rodině, objednám si jídlo a nějaký jako základy, slovensky umím a chtěl bych se naučit španělsky. Mě vybombardovali zprávama, že jsem zapomněl na tetování nartů. Ale vzhledem k tomu, že to tetoval Jenis, který nikdy předtím nic netetoval a dělal to málo silou, ani to neobtahoval, tak tetování, který mi dělal Jenis, už tam není a vypadalo tak za 14 dní.